Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu Dvojí metr a neb, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes to bude trošičku monotematické, bude to o volbách, volebních výsledcích, volební kampani. Ale samozřejmě budou klasické kapitoly, takže ochrana spotřebitele, dvojí politická hyperkorektnost. Tam třeba budu mluvit o změnách pohlaví u mladých lidí. Takže jdeme na to. Z minulého týdne nemohu mluvit o ničem jiném než o komunálních a senátních volbách, takže vám tady nabídnu ten svůj úhel pohledu, takové okínko. Pár slov k volební kampani. Jednak bych chtěl všem poděkovat za tu příjemnou atmosféru, která byla na, na ulici, za to kultivované prostředí. Já kromě dvou, tří nějakých vysloveně něma, agresivnějších negativních reakcí jsem nezaznamenal nic jiného. Takže, jestli jsem se na tom podílel já tím svým přístupem, který mám, kde se snažím ty konflikty spíše zálazovat, nevyvolávat je, a takhle jsem vystupoval i ve všech těch debatách lídrů, tak jsem za to rád, jestli jsem přispěl k té kultivaci. Jakkoliv třeba některé, některá ta hesla na Billboardech byla ostrá, to já jako neříkám, tomu se jakoby ne, nevyhybám, ale to vyznění, to, jakým způsobem vystupuju, jestli kádruju konkurenty, jejich kandidátky, jestli dopředu vyluču nějaké koalice povolební jenom proto, abych někoho vyřadil bez ohledu na, na, ten obsah, na ten program, tak to jsou všechno věci, které, které já nedělám. Za mě ty volby v Praze, já jsem kandidoval v Praze, byly o takovém referendu, bych řekl, když se tak používá to slovo referendum. Mimochodem, když se podíváte do historie, tak všechny opoziční subjekty téměř u všech krajských, komunálních nebo senátních voleb vždycky říkali, že to je referendum o činnosti vlády. Jo, protože ono to vlastně je taková první zpětná vazba, první zrcadlo pro vládu o jejím konání, kde ti lidé svojí souhlas nebo nesouhlas promítnou třeba, nebo to může být nějaká motivace při jejich volbě, i do voleb, které se netýkají poslanecké sněmovny. Takže ono se to používalo vždycky ale všechny to rozčiluje až teprve nyní, když jsme to použili my jako hnutí ano. Už to mimochodem vlastně by mohlo spadat do dvojího metru, protože když to před dvěma lety byl, bylo referendum o Babišovi, takhle se to říkalo, tak to bylo v pořádku. Teď, když je to referendum o vládě, tak se to používat nesmí. Ale za mě ta Praha byla referendum o dozimetru. A o tom příběhu, který se linul jako červená niť všema těma debatama lídrů, nás lídrů. Kde kolegové, kteří jsou z koalice, zejména Praha sobě, Stán, ale i Piráti, vlastně říkali, že s tím dozimetrem nemají nic společného. Tak já bych tady znovu chtěl zopakovat tu situaci. Tady policie vběhla na radnici, náměstka, náměstce skončil ve vazbě, obviněno je, kolik nevím, čtyři, pět lidí, mnozí z nich z představenstva dopravního podniku. Je to největší skandál od roku 1989 v Praze v Praze, a přesto, že ti lidé, těch ostatních deset členů rady, sedělo vedle obviněného Petra Lubučka, dělali s ním projekty, podepisovali tisky, fotili se s ním. Prostě byli s ním jako největší kamarádi. A vlastně se od něj distancovali v momentě, kdy už ho odváděla ta policie. No tak to už jako to není možné se nedistancovat, že jo, v té chvíli. A do té doby bylo jako, byly jako jedno tělo, když to takhle řeknu. A najednou ve volební kampani my nic a začali ukazovat eh, všema, smě, eh, všema, směry, všemi směry, včetně nás, ale my jsme v opozici. My jsme v opozici. Pokud je o trestní oznámení, které podal Adam Scheiner, tam to je za mě také komické, protože on podal trestní oznámení, ale potom vlastně seděl celou dobu vedle člověka, na kterého to trestní oznámení směřovalo. To je úplně absurdní. Podal trestní oznámení, ale potom pro jedno z těch lidí, který je dnes obviněný, Matěj Augustín, aktivně hlasoval jako předseda dozorčí rady dopravního podniku, aby šel do představenstva. Takže e, jaký to dává smysl? On, e, on potom pro něj hlasoval rok a půl od toho trestního oznámení i do orgánu společného podniku nádraží Holešovice. Takže vy, vy na někoho dáte trestní oznámení, a pak vlastně s ním jenže spolupracujete a pak ho i někam nominujete, respektive pro něj hlasujete. Mimochodem, dneška jsme to trestního známení neviděli. Já už se v tom nebudu pihňat zbytečně, jenom, jenom prostě bych chtěl připomenout, že za mě to bylo referendum o tom dozimetru a jak je možné vlastně ten příběh vytvořit tak, že ti, kteří vládnou, reálně rozhodují, reálně rozhodují, Reálně sedí vedle člověka, který skončil ve vazbě a je obviněn, tak jsou schopni vytvořit příběh, že za to můžou opoziční subjekty, kteří jsou s tím spojeni údajně víc. To absurdita, evidentně někteří voliči na to skočili, tak, ale jsem rád, jsem rád, že nakonec vlastně jsme my skončili na druhém místě. Tím se dostávám k těm volebním výsledkům. My jsme dosáhli, my jsme dosáhli zisku 1934 což je o 4% body více než při těch minulých komunálních volbách, o cca 2% body více než minulý rok v těch parlamentních, takže tam je nějaký posun, progres. Jsme jediná, jediný subjekt, nebo jsme subjekt, jsme politický klub, který si nejvíce polepšil nejvíce si polepšil, pokud jde o počet mandátů v zastupitelstvu hlavního města Prahy. Měli jsme 12, budeme mít 14. Kdybychom to rozdělili na jednotlivé kluby, ne koalice, ale kluby, tak máme klub s největším počtem. Jo, protože spolu má 19, ale v tom jsou tři subjekty. Takže z tohohle z toho úhlu pohledu i vlastně optikou těch všech volebních průzkumů, které kromě jednoho nám nedávaly výsledek 19,5, téměř 19,5, tak je to úspěch. Já ale od soboty říkám, že já osobně jsem si přál a chtěl jsem vidět na začátku tu, tu dvojku a ta tam bohužel není o necelý tři čtvrtě procentního bodu, což mě jako osobně mrzí. Je to na mě i vidět, psali mi to lidi, proč jsem jako mrzutý, já jsem to takhle odepisoval, přemýšlím, kde se stala chyba, něco mě napadlo, tak jestli se to bude hodit do tohle pořadu, tak se s tím podělím někdy, někdy příště. Jinak ty podrobné volební výsledky znáte, to tady nebudu tím zabírat prostor, pojďme k dalšímu tématu. Jeden z diváků mi poslal, když tady bavíme o, hodně o, o, válce na Ukrajině, o armádě a podobně, tak mi poslal takovou Takovou infografiku, jak vlastně klesá počet všeho u, u, u České armády. Když se podíváte, teďka to vidíte přes země, od vojáků, který bylo 200 tisíc, dneska máme profesionální armádu, je 23 tisíc, přes počet tanků, který bylo 4,5, teď jich je 120, obrněných vozidel, děl. Vidíte to tam, bojová letadla 407. A dneska jich je 35 bojových vrtulníků, bylo, jestli to dobře čtu, 101, dneska jich je 17, jak to klesá. To první číslo, tento nejvyšší, je z roku 1989, To ten poslední rámeček, ten zelený, je z roku 2017. Tolik jako pro kontext toho, jakým způsobem a jak je velká, jak je velká naše. Armáda, dávám to tady pro informaci, žádný hlubší komentář k tomu nemám. Jsem odborník přes obranu, ale pro kontext toho, jak vystupují někteří politici a někteří lidé, je, je dobré si tyhle ty věci připomenout a my se můžeme vrhnout na ochranu spotřebitele. A v této kapitole bych, kromě milostivého léta, ke kterému se vrátím, bych vám chtěl říct něco o konci Equabank. Která definitivně se spojí s Raiffeisen Bank a to v listopadu tohoto roku. Je to typicky taková ta spotřebitelská informace, takže půjdu trošičku do většího detailu. Equabank už od 1. ledna letošního roku je vlastně jenom obchodní značka Raiffeisen Bank. Mám pocit, že jsem tady o tom někdy na začátku roku hovořil. Ale mm, definitivně dojde k té integraci 14. listopadu. E, předtím ten kód Equibank byl 6100, e, kód, bankovní kód Raiffeisen banky 5500, to se bude mm, klientům e, měnit. A teďka, co vlastně všechno je čeká, e, tak nebudu teďka říkat takové ty reklamní věci, jako že budou mít více bankomatů, vkladomatů, více poboček, než měli předtím. Ale co se vlastně bude dít? Tak zaprvé se změní ten kód té banky z 6100 na 5500, to je to, co je za lomítkem, nicméně ještě 6 měsíců se bude moci to posílat nebo bude platit i ten starý, starý kód. Od 14. listopadu, nicméně u odchozích pladeb z toho účtu už se bude zobrazovat jenom ten kód nový. Co si myslím, že je pro vás jako zásadní, je, že se, že se nebudou měnit trvalé příkazy, že ty se převedou z toho nastavení, že se nebude měnit sazebník poplatků, to si myslím, že je také zásadní, ale co naopak si změnit budete muset, je aktuální nastavení Notifikací k platbám. To, to je potřeba na to myslet. A e, nebude se měnit e, vaše číslo účtu moment, i kromě toho zalomítkem, ale pouze s výjimkou, pokud to číslo už e, existuje u, u bank. Tak v takovém případě se změní i, i to číslo. Tak, Tolik asi jako základní informace. Skutečně buďte na to opatrní, toto základní datum je 14. listopadu 2022. Já všem vždycky radím, když vlastně přecházejí s tou novou bankou do, s, té, s tou starou bankou do nové banky, jo, pod, pod nějakou novou jako značku, tak aby si i přesto, že některé ty věci se automaticky přenáší, jak jsem řekl, trvalé platby, inkaso a podobně, aby se to zkontrolovali. Všechny ty trvale nastavitelné, eh, nastavené platby si prosím zkontrolujte, jestli se převedly v pořádku, jestli tam je to všechno eh, dobře nastavené. Podívejte se i, i na takové detaily, typu, jestli tam máte správně korespondenční adresu, všechny ty věci, jak vám budou chodit ty výpisy, jo, všechny ty věci, jak komunikujete s bankou a jste na to zvyklí. Tak to i přesto, že většina z nich bude automaticky, tak se prosím v tom novém režimu. Eh, na to podívejte. Asi největší komplikace bude u těch účtů, kde se změní číslo účtu. Všem se změní to, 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 ten bankovní kód, to to číslo za lomítkem, to se změní logicky všem, ale někomu zůstane to číslo předtím, ale někomu ne. To znamená, že pak je to potřeba samozřejmě všem, s všem, kterými jste v kontaktu a kteří vám na ten účet něco posílají, tak jim to tak jim to oznámí. Takže suma sumárum, Equabank končí, bude po Trifize Bank, vy v tomhle budete obezřetní, pohlídejte si to, podívejte se na to. Druhá informace v této kapitole, milostivé léto, milostivé léto 2 pokračuje, znovu připomínám, bude to do konce listopadu, budu tady o tom mluvit každém tom díle, abych to do toho 30. listopadu připomněl, znovu říkám, milostivé leto dvě, se opět týká lidí, kteří mají exekuce ve vztahu k veřejnoprávním věřitelům, které vymáhá soukromý soudní exekutor. Vy se té exekuce zbavíte tím, že zaplatíte tu jistinu a k tomu odměnu exekutora 1500 korun plus DPH. Tím ta exekuce končí. Já vím, že teďka přichází těžká doba s cenou energií. Nicméně prosím, jako je to nějaký restart, který už se opravdu opakovat nebude na tom je schoda napříč politickým spektrem. Jak jsem řekl minule, přidávají se k tomu i soukromé instituce, třeba jako například banky. Pokud se k tomu přidají další soukromé firmy, tak vás tady o tom budu informovat. Znovu nezapomeňte, už, se, už je konec září, je na to dva měsíce. Ideální by bylo samozřejmě, abyste tu informaci potom exekutorovi chtěli co nejdřív, nejpozději do 15. listopadu, protože on má 15 dnů na to, aby vám odepsal. To znamená, nevyplatí se to nechávat těsně, třeba týden před konec listopadu, protože by vám taky ta informace nemusela přijít. Politická hyperkorektnost, jede nemilosrdně, válka, neválka, covid, necovid, volby, nevolby. Takže já mám pro vás i v tomto týdnu, nebo v minulém týdnu, dva kousky. Ten první je o obrovském nárůstu počtu lidí, kteří chtějí změnit své pohlaví. A zejména se to týká dětí. Tady je článek z hospodářských novin. Změnit pohlaví chtějí už i 12-leté děti. Lékaři, kteří se o transgender lidi starají, návaly nezvládají. A tam se píše, že zatímco dříve to, to byla spíše jakoby nějaká rarita a nějaký občasný dotaz, tak dnes kvůli změně pohlaví přichází pacienti mnohem ve větším měřítku. A to až tak, že, že ty kapacity těch lékařských týmů na to nestačí, protože tam je potřeba oslovit sexuologi, psychiatry, jak tady píšou nakonec chirurgi, endokrinologi a podobně. A tady je otázka, co to je teda za zajímavý trend. Já jsem je zaznamenal, nevím, jestli v nějakém předchozím díle jsem tady o tom hovořil, že potom ale často dochází k té deziluzi, že ten mladý člověk, který zmínil to pohlaví, tak toho potom později lituje a chce se zase vrátit zpátky. Ano, už to pak někdy nejde, je s tím problém. A já jenom, jako, ať si každý dělá, co chce. Dneska jsme v nejsvobodnější době v historii. Ale nevím, jestli tohle je úplně jako správný trend. Jestli, jestli to odpovídá té potřebě vnitřní, anebo je to reakce na nějaký trend, na něco, co je jakoby in. Jo, to každý každý odpoví sám ten vývoj, že něco je, něco je víceméně výjimečné od toho, že to je násobně častější, tak za mě jakoby přirozený, přirozený není. Teď tu mám druhou věc a to se týká, že kvůli sporu o islám ve švédské škole odsoudili spisovatelku Janouchovou. A teďka o co šlo? Teď to bude trošičku komplikovanější. Šlo o to, že školáci hráli nějaké představení, kde se měli vcítit do různých náboženství. A teďka přijde ten zá základní věc, který je politická korektnost ale v zásadě můj oblíbený dvojí metr. Protože první se vyučovalo křesťanství. Tak, ale všechny ty muslimské děti mohly zůstat eh, jakoby mimo to dění toho představení. Protože řekli, že se toho účastnit nechtějí. Zatímco v momentě, Kdy se dělalo to představení které a přišlo na, na řadu islám, tak naopak ty křesťanské děti tu šanci se toho nezúčastnit nedostaly. No a tam se najednou z, jakoby vznikl nějaký spor, kde jedna z těch holčiček se odmítla zúčastnit, tak jestli mohli oni, tak recipročně by mohly i, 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 i ty holčičky jakoby z křesťanských rodin. No, a jim to nebylo umožněno, a ona se toho odmítla zúčastnit, protože pochází z velmi věřící křesťanské rodiny. Vznikl z toho konflikt, a článek o tom napsala právě spisovatelka Janouchová, a skončilo to, že se nakonec ona musela omluvit té škole, té učitelce a podobně. Mě to připomnělo, mě to připomnělo takovou jakoby hierarchii menšin nebo hierarchii práv menšin, nebo já nevím, jak to nazvat, protože tady to krásně ilustruje nejenom pohled na politickou hyperkorektnost dnešní doby, ale i ten dvojí metr, že to, co jde jedním směrem, opačným nejde. A mě to připomnělo tu situaci z Velké Británie, kdy si rodiče stěžovali na způsob sexuální výchovy ve školách, kde, se, kde tam se právě zmiňovala třeba homosexualita a podobně. A ta škola je odmítla, dokonce je nazvala tenkrát, jako jsou homofobní a podobně. Ale na jiné škole si stěžovali rodiče muslimských dětí, že teda nebudou posílat ty děti na tu sexuální výchovu ze stejných důvodů, a najednou na té škole eh, oni jim vyšli vstříc. Takže tam najednou vlastně na sebe narazili vlastně toto právo, jakoby ta sexuální menšina s tou náboženskou menšinou. U jedních rodičů to umožněno nebylo, u druhých ano. Vlastně úplně podobně jako tady, jo, kde vlastně ty děti, kteří nechtěli, takže ty děti ty muslimských, muslimských rodičů, tak se mohli toho vyučování nemuseli se toho zúčastnit, zatímco opačně to umožněno nebylo. To, že pak se o tom psalo, tak to vyvolalo ještě jako další, další jakoby konfliktní situaci. Na jejím konci je teda nějaké odškodnění pro tu školu, učitelku a tak dále. Já si myslím, že ten popis byl vyčerpávající a my můžeme jít dál. Dneska začnu opět volbami, covid a volby. Určitě si vzpomenete, že před dvěma lety, když tady řádil COVID, tak opozice kritizovala, že vláda nepřipravila ty volby pro ty, kteří jsou v izolaci nebo v karanténě. Současná vláda se na to úplně vykašlala. Na začátek, než se do toho tématu pustím, si pojďme pustit my jedno video. Myslím, že naším velkým úkolem je jako poslanců a lidí činných v politice je to, abychom našim občanům dali jasnou zprávu, že prostě volit lze, že volby v České republice proběhnou, že volby jsou bezpečné a že existují metody, aby volební právo mohli uplatnit i lidé, kteří se momentálně budou nacházet v karanténě že existují metody, aby... si nemyslím, že by tohle mělo nějaký zásadní vliv, pokud se díváme na tu volební účast, která bývá do těch komunálních voleb těch středně velkých městech, třeba nějaký 40% a podobně. Takže jste to slyšeli a vlastně vít Rakušan, a tam není vlastně co přidávat, jakýkoliv komentář, krásně naplnil ten dvojí metr. O tomhle je totiž ten dvojí metr. Že to, co vadilo, když byl Vít Kušan v opozici, aby to vláda připravila, vláda to nakonec e, připravila nějakým způsobem, tak najednou, když on se dostane do vlády, je minister vnitra a má to připravit on, tak najednou to vlastně takový problém nečiní, těch lidí moc není, ta účast je stejně malá. Mimochodem tomu argumentu nerozumím, že když ta účast je malá, tak právě e, i vlastně menší množství bude hrát poměrově e, významnější roli. Než kdyby se to účastnilo 90%, tak tam by nevadilo, že 10 000 lidí je v karanténě nebo v izolaci. No, takže tohle to krásný dvojí metr. No ale on tomu korunu nasadil i pan ministr zdravotnictví. Já budu citovat. Apeluji na všechny, kteří mají příznaky covidu, aby zůstali doma a neohrožovali nákazou ostatní občany. Zejména pak členy volebních komisí. Napsal na svou facebookovou stránku ministr zdravotnictví Vlastimil Vlálek. A dodává z hlediska zákona, se situace má tak, že voliči v izolaci nemůžou volit a ani k ním nemůže komise s přenosnou urnou, takhle to platí už desítky let. On tam najednou zamotal úplně všechno. Apelu na všechny, kteří mají příznaky, spojil s těma, co jsou v izolaci. Ty, co jsou v izolaci, tak už prostě ten doktor konstatoval nebo někdo, že mají COVID. A tam tam mimochodem ta vláda měla teda najít ty cesty, ty metody nebo způsoby, jak říkal ministr vnitra, jak umožnit těmhle s tím lidem volit. Eh, protože ten, kdo je v izolaci, nemusí mít žádné příznaky. Zatímco ale on mluví o příznacích. On nemluví o tom, kdo je v izolaci nebo v karanténě. Trochu zakašlete a měli byste zůstat doma. Je zajímavé, že tento apel nezazní obecně. Když máte příznaky, tak nechoďte obecně přece do společnosti. By mělo teda zaznít. Proč jako do posud to nevadí? A ten tříminutový akt, kdy si to vyzvednu, proti občance ty lístky, pak je hodím a pak jdu pryč, tak ten kontakt je tam minimální, tak tam, když mám příznaky, tak bych k volbám chodit. Neměl, ale do společnosti, do městské hromadné dopravy a tak dále, tam já jsem nezaznamenal za poslední půl rok žádný apel, že by někdo s příznakem neměl chodit, neměl chodit ven mezi lidi. To znamená, tohle je úplně nádherný, nádherný dvojí metr toho, jak se k této věci postavit. Předtím to vadí, teď to vlastně vůbec neřeším, kdybych měl dát takovou zkratku, trochu zakašlete a pak vláda bude kašlat na vás, aby vám umožnila, aby vám umožnila volit. Nebo vy zakašlete, vláda se vykašle na vás. A tady k tomu jsem si našel i hezký tweet. Michal Pícel píše, Žádné volby jsem nikdy neprošvihl. Letos mám covid a volit nemůžu, protože se na to výtrakušan prostě vykašlal. Ha, zase vykašlal. A vlastně mi Válek to bagatelizuje, to jsem tady četl. Ještě teď slyším burcování lavic, ať to Jan Hamáček, tehdy ministr vnitra, zařídí. A to bylo míň nakažených. ČSSD to jednoduše zvládla. To jen až to tam budete zase házet. Takže takhle si postěžoval nějaký člověk na tweetu, myslím si, že to krásně schrnu. Druhý dvojí metr mám tady pro vás připraven. Jde o inzerát. Asi před třemi týdny vyšel inzerát hnutí Ano a Andreje Babiše, který byl na titulkách některých novin, ne všech, některých. A k opozice, já jsem zvyklý, koalice současná bývalá opozice si hrozně stěžovala. No a teď se podívejte, jaký inzerát vyšel nyní. Naše vláda prosadila zastropování cen energií. Volte spolu. Takže, a to je najednou v pořádku. No to je dvojí metr úplně ukázkový. To je úplně ukázkový, protože v tom je všechno. Za prvé, že se tam spojuje činnost vlády a nějakého politického subjektu. Protože na začátku to vidíte, naše vláda prosadila, ale potom už to, to zastupování energie, ale potom už je volte spolu. To znamená, že se tam spojuje činnost vlády a volte spolu. Ale zároveň přece ta vláda říká, že ty volby jsou o komunálních tématech. Tak jak to, jak to souvisí? To jsou jejich slova. Já jsem říkal, že ty ceny energií jsou velkým tématem. Oni ale, eh, oni nikoliv. Takže eh, takže tam se spojuje jako činnost vlády a, a volba nějakého subjektu, který je součástí té vlády. Je součástí vlády je i, i, i Pirstan. Co je zajímavé, je, že to vyšlo, tuším, dva dny před volbami. A jak vidíte, tady na té fotce, tak je tam, jsou tam vidět lidovky, mladá fronta, a tady u toho celého, to nevím, co je to co je to za médium, ale evidentně to vyšlo ve všech tiskovinách ten den. Takže pouze dva dny před volbami. Umíte si představit, by to bylo opačně? Takže tři týdny starý inzerát, ano, vadil. Teďka neřeším ten obsah. Dva dny před volbami inzerát spolu na titulních stranách, včetně Mladé fronty Lidovek, jak si furt koalice stěžuje, najednou od těch samých lidí, kteří tweetovali o 106, tak najednou nevadí. A přitom, přitom, kdyby pak jsme šli do toho obsahu, tak jak jsem řekl, tady se spojuje vláda, strana, celostátní téma, komunální téma, dva dny před volbami a tak dále. A všimněte si, já jsem si nestěžoval, my jsme si nestěžovali, já jsem k tomuhle tomu nenapsal jediný tweet a tady to mám jenom jako ten dvojí metr. jsme u poslední rubriky Zajímavé komentáře ze sociálních sítí. Než se do toho vrhnu, tak mě napadlo, což je takový důkaz toho, že skutečně tady jedu spontánně, přirozeně, autenticky, nemám úplně všechno připravené, tak mě napadlo ještě vlastně jedna taková otázka, která mě opravdu zajímá. A já fakt ji nevím v této chvíli. Vrátím se k tomu inzerátu. Jestli ten inzerát platilo spolu, a nebo je to ta vládní komunikace o tom řešení energetické krize. Protože i to je vlastně podstatné, že předtím ten inzerát si platilo hnutí ano. A tady já to fakt nevím, jo, musím říct. A i to je vlastně takový zajímavý aspekt té celé věci. Ale teďka pojďme k zajímavým komentářům. Tentokrát jsem tady zařadil i nejenom sociální sítě, ale i mediální výstupy. Zaujalo mě, jak Petr Fiala týden před volbami v projevu říkal, že musíme všichni šetřit a že stát má jít příkladem, což si myslím, že v principu je v pořádku. Lidé nebudou šetřit, když uvidí, že ti, kteří o tom rozhodují, tak sami nešetří. To je jasné. Problém trochu je, a tady vidíte ten druhý text z Blesku, kdy armádní speciál, který dopravil premiéra Petra Fialu, do Londýna se musel vrátit do Prahy, to bylo z pohřbu královny Alžběty, protože české straně kvůli přetížení letiště se nepodařilo vyjednat na ten jeden den, kdy se bude pan premiér vracet parkovací místo. To je jako zajímavost. Důležitá je ale ta následující věta, která říká, že britská strana už na začátku týdne, minulého týdne, Zahraniční delegace na tento problém, to má omezenou kapacitu pro ty, pro ty letadla, upozorňovala, doporučovala, aby hosté přiletěli standardními linkami. To znamená, že tady jel speciál, odvezl, vrátil se, zase poletí a zase se vrátí. Takže když už mě to přišlo takové jakoby zajímavé, to rád do kontrastu, když už se šetří, tak by se mělo i na tyhle ty věci myslet, zvlášť když na to, teda britská strana dopředu. Dopředu upozorňovala. Protože to jsou všechno takové ty momenty, které se budou vršit a které, a já bych, já bych to tady na to upozornila, ať by byl premiér kdokoliv, padni komu padni, které potom vyvolávají takovou deziluzi mezi lidmi a proč my máme šetřit, když vy na tyhle ty věci nemyslíte. Není to určitě problém na straně pana premiéra, ale toho, toho jeho okolí které tuhle cestu připravuje a které by na tyhle všechny aspekty měly a na celý ten kontext myslet. Od toho tam ty lidi jsou kolem politiků takhle významných. Tak a teďka skutečně komentáře z sociálních sítí. Tomáš Etzler, který se tím pádem dostává do takové top trojky mojí, který napsal o těch komentářů na sociálních sítích třeba kolem voleb, a volební výsledků bylo velké množství. Nicméně já už jsem nechtěl ty volby zařadit i do této rubriky, tak jsem vybral, tak jsem vybral trošičku něco jiného. Mě to zaujalo z toho úhlu pohledu té jednostranosti, takový jednozáviťák bych řekl, jednozáviták je Tomáš Ecler. Zaměstnanec Agrofertu udělá rozhovor s jiným zaměstnancem Agrofertu pro podnikový plátek Agrofertu, a majitel Agrofer tuto spokojeně sdílí, brilantní. No, eh, tak eh, o co šlo? Já jsem, a on retweetnul můj tweet, další předvolební rozhovor, tentokrát pro Idnes. E Já jsem udělal rozhovor pro Idnes, e respektive Idnes e dělal rozhovor se všemi významnými lídry. Ale to nebyl jenom Idnes. E to byl e-dnes, seznam pro, li, pro lidové noviny, pro právo, Měli jsme debat spoustu právě třeba na, na E-DNES, E15 dělala debatu, Prima, Nová Česká televize, všude byli pozváni lídři, všechny významné denníky dělali rozhovory s lídry, včetně tedy i E-DNES, ale ten komentář Tomáš Hetzler samozřejmě napsal jenom u mě. U všech ostatních to bylo v pořádku. To znamená, E-DNES může dělat rozhovory se všemi lídry, ale když dělá s lídrem hnutí ano, tak si to vyslouží tenhle ten nejapný komentář. Zase bych se mohl vrátit k tomu inzerátu, který znovu opaku vyšel i na titulce Lidových novin a Mladé fronty. Tak by mě zajímalo, jestli Tomáš Etzler i předtím měl k tomu nějaký komentář. Takže takhle, takhle takový je svět našeho českého Twitteru. Tím bych se pro vás pro tentokrát s námi tedy rozloučil. Ještě jednou děkuji za tu, za tu důvěru ve, ve volbách, za trpělivost ve volební kampani, protože to je, je to složité pro nás, je to složité pro vás, protože ty politici padají ze všech možných stran. Tam už stačí, jako se někteří lidé asi báli, že otevřou ledničku a vyleze tam nějaký politik jak jsme byli všude, tak teď doufám, že se to všechno pěkně uklidní, budeme se zase více věnovat těm věcným tématům, já třeba tomu milostivému létu, a nebo třeba hromadným žalobám, to bych chtěl zvednout do konce roku. A loučím se svým takovým známým a neustále opakovaným, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Mějte se hezky, hodně zdraví.